Zatímco průměrná mzda ve Škodě Auto už před 3 lety přesáhla 50 tisíc korun, až 63% plných pracovních úvazků v Česku nedosahuje na takzvanou minimální důstojnou mzdu. Ta se podle expertů loni vyšplhala na 40 900 korun, v Praze pak na skoro 42 800 korun. Jaké jsou ale představy o důstojné mzdě na malé vesnici a jaké ve velkoměstě? Zeptali jsme se. Život na vesnici má oproti tomu ve městě svá specifika. Nemalé položky v nákladech tu tvoří například údržba domu anebo třeba dojíždění do města. Ondřej Cik si v pivovaru vydělá kolem 20 tisíc, tedy přibližně to, co většina lidí v jeho okolí. Za prací navíc musí z vesnice denně dojíždět. Na té dědině je to takový vydřenější, protože člověk se musí starat o topení, řešit nějaké údržby a další věci. Na vesnici má člověk malinkou výhodu, že nějaká ta slepička je, nebo někdo ještě chová prase, jo, že si taky jako pomůžeš s vajíčkama a s ledačím. My jsme si to nemohli dovolit koupit, nemáme tolik peněz. Optimální mzda na dnešní dobu by měla být aspoň tak 30, si myslím. Co se týče odhadu důstojné mzdy, jsou lidé na vesnici a především starší ročníky o něco skromnější než obyvatelé měst. Důstojná mzda asi 30 tisíc. Myslím tak 40, nějakým užití, aby se trošku dalo. Já doufám, že se budu pohybovat na té průměrné úrovni, které dosahuje běžný student vlastně mé fakulty, univerzity, a to je tak zhruba těch 40. Tak 100 tisíc minimálně. Jsem na to zvyklý, myslím si, že moc níž už by to asi nešlo. No. Experti i odboráři se shodují na tom, že důstojná mzda v naší zemi se pohybuje kolem 41 tisíc korun. Z těchto peněz by se dalo žít, ale jistě si uvědomujete, že česká minimální mzda činí méně než polovinu této částky, takže z toho je zřejmé, že stále více českých občanů bude upadat do chudoby. Přesto jsou i lidé, kteří jsou přesvědčení o přehnanosti této částky. Dneska je totiž spousta občanů, kteří žijí s několikanásobně menším příjmem, než je dokonce průměrný. Žijí například z 25 tisíci, 30 tisíci měsíčně a vyžijí z toho naprosto přesně. Tomáš Petržela a Hedvika Kropáčková, CNN Prima News. A finanční tlak žene řadu lidí do exekuce. Možná dobrou zprávou je, že loni klesl oproti roku 2021 počet exekucí o více než 300 tisíc, této červené číslo. I když tedy, jak vidíte, počet exekucí je stále velmi vysoký. Loni exekutoři ukončili 960 tisíc exekucí, což v meziročním srovnání představuje více než dvojnásobný nárůst. Exekuci mělo loni na krku téměř 667 tisíc lidí, nejvíce na Mostecku, Ústecku a Chomutovsku. No a trocha matematiky, když vydělíme poslední a první číslo, tak zjistíme, že na každého připadlo v průměru více než 6 exekucí.